to pro své duši odpočinem, že jiného netlačím a mé břemena netíží. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvíličku posadím. Je to taková zvláštní doba, bolestná, kocová před 100 lety. Říkali tomu všude z Ameriky, Španělska, chřipka v jiné podobě. Prožíváme i dnes smutek, bolest, kdy i nemoc, takový jakési neviditelné nic, dokáže doslova hýbat celým světem. Zasahuje mnohé naše blízké, drahé. Možná i proto jsme tady právě, abychom se rozloučili vaší drahým tatínkem, jak čteme, abychom poděkovali za tvoji lásku, tatínku náš drahý, za všechny tvoje oběti. Buď štědrou tobě ruka Boží svatá, to poslední je přání od manželky i od dětí. Ano, jsme to, abychom se rozloučili, abychom poděkovali tomu, kterého měla jsem možnost za těch asi 7 roků poznat. Jednak tam někde je ten pán tu prvního zastavení křížové cesty, tam bylo jeho pravidelné místo v neděli, co neděli, někdy i ve všední den. A jednak tedy z těch za nejbližších výlučky jsem měl možnost také poznat manželku. A zvláště když jde přijde do nové farnosti, je nám jako neznámé prvé. A jednak je nějak ta farnost nastavená, že jsou určité plány. Nějaký určitě jakási kontinuita, že to, co dělali předchůdci. A tak vím, že přišel zájem za mnou spolu s panem Šilhánem, který taky tady sedal. Taky to bylo těžké, že jo, dvě děti pochoval, zůstal sám s manželkou. A hned jak si říkali, že bylo dobré, tam jak jsme přicházeli, a tam také naposledy vyšel a odtud dojde vchodem či východem z kostela pod věží, že tam třeba nějakým způsobem zabetonovat nebo upravit tu mříž na čistění vod, že tam se nějak prokladá, že už to bylo domluveno s panem farářem Rekem. A když si to viděl, si říkal, možná je dobré, by to bylo trošku komplexně udělat. Když jsem viděl tam ty 3 nebo 4 schody, kde nejvíce lidí prochází tady snad v neděli nebo o pohřbu. A když byla už pak zima a nějaká babička šla, si měla, přivezla něco na podpad, nebo nevím, a straštila
Tak si říkal, no, máte zkušenosti a víte kam, víte na koho se obrátit. A Pán Bůh zaplať vám. Tak se to podařilo. Když pak co si dalšího, nebo jsme měli, jak si ty peníze tenkrát, ty volby tady, zrovna to nějakým způsobem jsme všechno přerušovat, ta jednání s městem. Tak pojedeme za Panem Bosánem do Valašsku na Říč, já taky znám. Tak byl takový ochotný, nadšený pro dobrou věc, aby nám skutečně pomohl. Tak jsme ho měli spolu s Panem. Ještě tedy panem projektantem, tak to je takzvané technické radě pracoval. To jméno vypadlo na pana sousedníka na tom učiliště jako mistr. Přitom ještě kreslil brány a přes 5 let tady pak se vystěhoval do Hradá Důchod, tak už tu nebyl. Jak říkám, tak oba dva už tady nejsou. Že to byli skutečně dobří, nebo on z těch svých zkušeností životních dokázal nám mnoho přidat, pomoci a ve svém důsledku taky mnoho ušetřit. A tak, když to vezmu jenom já z mé strany za těch 7 let, vašemu tatínkovi chci poděkovat za to všechno, co pro ten kostel a starost udělal. A nejenom pro, jak si tento kostel, nejenom pro ten italský, ale jenom protože, a to tak nějak trošku platí tady, někdo přijde z toho okolí, z vesnice, mnozí, nebo drtivá většina už pak nepraktikuje svůj víru. A právě byl jeden z mála, kteří přišel z Razenkova, aby byl dobrým katolíkem a křesťanem i zde. A tam byl milý samozřejmě ten kostel tam, kde byl taky pohřtěný. A když pan farář Poláček tam dělal takovou skutečně možná generálního prahu svému nejdříve a zevnitř. A to tam chodíte, že jo, taky do kostela, tak to znáte, jak ten kostel prohlédl. Tak jenom požádal svých unemělý sbírku pro tento kostel. A říkal, jde nemám vůbec žádný problém. Někdy ti kněží myslí jako by na ten svůj, že jo, na to svoje farnost, proto aby to jako své tam. Protože on cítil i tu svůj vazbu tam, že k tomu místu, kterému taky bylo tak daleko, že by nějaké ty poutě nebo jel na návštěvu, vždycky na tento kostel a hřbitov tam navštívil. A tak jsem říkal, není problém, protože bych kdykoliv ušetřil 500 000 jenom na této stavbě a možná jinde, tak se říkal, ano, tak jestli jsme poslední 18 nebo 28 000, už si nejsi jistý, už je to možná 5-6 roků zpátky. Jsem skutečně takto byl moc rád právě za něm. A tak je to pro nás taky taková ztráta. Pro vás jistě ještě větší. Ale nás na druhou stranu těší, že jo, ona slova svatého Pavla, který jasně říká, my máme svou vlast v nebi. To bydliště tady je pouze a jenom přechodné. Pívali jsme, u nás vyvádí na svěžích pastvinách, vodám, kde si můžu odpočinout. A to bude to, co věříme, už prožívá. A pak říká, že velebí za to, že tyto věci zjevil nikoli moudrým a rozumným, ale zjevil je maličkým. A proto říká, pojďte ke mně,
když se rozpadne naše pozemské obětí, dostaneme tebe do věčný. A pro zeměnskými sbory, které stojí pro stavěčí děj slouží, a se všemi nebeskými zástupy zpíváme písně slávě. Po večeři vzal také kalich, jsem ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl: Vezměte, napijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás za všechny na odpuštění hříchů. To je smlouva nová věčná, to konejte na dokonalé. Tajemství dvou. Prodohnání překonání smrti a vzkříšení erozia. Uvědomit chleba života i spásy a vzdávání díky za to. My jsme stále před tebou všichni sloužili. Pokořitě prosím, ať nás všichni, kdo máme účast na Pilátově historie, shromáždí a sjednotí poslat. Pomohni Bože na svou církev po celém světě, vědí dokonalosti lásky. Vyjednotě s naším papežem Františkem, si vyskutujeme. Ze všech jsou pověření tvé církvi na službu. Svými srádáme naše jedna věčný život. Společenství se svatou Pannou Bohu vyčkovají. S tím stoupencem svatým Josefem, s tvými apoštoly, se všemi spravedlivými na počátku světa a těsnými chválami a slavy. Pomohli tak na svého služebníka Petra, který vyšel z tohoto světa v tobě, byl počten Krista, stal se podobný ve světě. Vyjad se bude ve vzkříšení, než Kristus byl mrtvé. A našeho svatáného těla na podobu svého těla svatého. Přijďte ve svém království, na ostatní země, sestry. I všichni z tohoto světa došli k přátelství, zpět naše naděje. Ty s nimi budeme tobě věčně dělit tvou slávu. Pobouřové pláč, protože ti uvidíme tváří na tvář. Budeme ti podobně, aby ty Bože náš, věřím tebe nechválit. Skrze našeho Pána Ježíše Krista. Nebo skrze něj dává světu všechno dobré. Skrze něj hlásí nám, jako je všechno naše zasláva. Bože oče všemohoucí, budete Ducha Svatého po všechny věky věří. Modleme se mi společně do věku.
Shodil jsem těžké, nepotřebné břímě, drahý Pane. Zanechal jsem svět. Jako křehký člun se vracím zpět z bouřlivých vod tvé tiché zátočině. Drahocenná rodina, Orsáková a všichni příbuzní a přátelé. 11. listopadu nás opustil náhle a nečekaně náš drahý, milovaný tatínek a manžel, pán Petr Orsák. Jako bychom této zprávě nemohli stále uvěřit. Narodil se před 82 lety 23. května 1938 v malebné chalouce ve Skaličí do chudé věřící rodiny. Vyrůstal spolu se 6 sourozenci v nádherné valašské přírodě. Jako malý chlapec pásl ovce a krávy. Svátost křtu přijal ve svém rodném kostele narození svatého křtitele v Novém Hrozenkově, kde celý život rád dojížděl. Když dospěl k muže, seznámil se s naší drahou maminkou, tehdy slečnou Marií Pekařovou, se kterou v roce 1967 uzavřel manželství. Manželství bylo šťastné a trvalo téměř 54 let. Z manželství se jim narodily 3 dcery, Šárka, Iveta a Petra, které spolu s manželkou vychovávali ve víře v Boha. Tatínkovi ve městě chyběla příroda, proto si v roce 1985 koupil zahrádku, kde sázel květiny, stromy, zeleninu. Byla to jeho taková relaxace. Zde si vlastnoručně vybudoval se svými brášky chatku, kde velmi rád odpočíval a staral se o několik koček. Často a rád chodíval na Hrozenkově a zde na Vsetíně na Horním Městě do kostela. Pro vsetínský děkanský kostel to hodně vykonal, zejména pro nové pastorační centrum vybudované za působení pátera pana děkana Valdemara Griegera. Předtím kreslil plány i pro Liptálskou faru. Manželství našich rodičů bylo protkané vzájemnou láskou a bylo pro nás, jejich děti, krásným příkladem. Nedokážeme si představit zejména letošní Vánoce bez něho. Svátky, které tolik miloval. Vždy měl připravenou hezkou vidličku, se kterou se rád pochlubil nejen vnoučatka Alžbětka, Markétka, Tomášek, Šárínka, Klárka, Matoušek. Ty to velmi miloval a vždy se na ně těšil, až ho přijde navštívit. Při vyprávění rodinných anekdot se nám vybavuje jeho zvučný smích. Ve smutných chvílích našich životů cítíme jeho laskavý dotyk a hlas, který nám vlévá novou naději do života. Náš tatínek nás sice opustil na tomto světě,
jednou slavně vzkřísně. Plníme tvé přikázání, ctí Otce i Matku, a prosíme tě, smiluj se nad tímto naším zemřelým tatínkem, odpusť mu a dej, ať se s ním jednou setkáme. To je věčné radosti v nebi, kde žiješ a králuješ na věky věků. Opět vděčnosti za vše dobré, co pro vás zakoná, zvláště nejbližší. Ale i pro nás, pro všechny, pro toto farní společenství. Zároveň s prosbou spásujeme smrtelné duše. Volej na nebeském Otci. Otče náš, který jsi na nebesích. Neboť to je království i moci sláva na věky věků. Odpočinu ti lehké dej mu, o Pane. Ať odpočívá ve svatém pokoji. Maria, těšitelko zhrmoucený, a slavný. Požehnej vás, potěš vašem bohoslávu. Na přímluvu Panny Marie, těšitelky, Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Viděme.